logu či rozbalovačky. Dneska se dobíme tuhle klávesnici od značky Marvo. Je to Scorpion for Ball Gaming. Lidi, tahle klávesnice mi vyšla na 850 korun. Je to nejlevnější klávesnice, co si můžete koupit. Ví se, že jde na krámky za 600 korun. Já jsem koši s počtem, tak mi to vyšlo na 850. A lidi, já vám ukážu, rozbalíme to. Takhle. Jste to telefonem, lidi, vydržte chviličku. Vydržte. Tak. Takhle. Máme tu krabičku. Klávesnice, udržte chviličku. A balení se nachází prostě jenom takovýhle, jak nějaký papíry. To máme prostě k ničemu. Jo, tak dáme tohleto. Tak odhoď. Co děláš? A lidi, máme klávesnice, vypadá nějak takhle. Tady máme bando. Má to bando takovýhle modrý switche, jestli se někdo vyzná, napište mi do chatu nebo do komentářů, až to tam budu dávat. A jinak můžete říct, jestli se mi líbí nebo nelíbí. A je celá patřičné RGB. A můžete se ještě lidi, kdybyste se ptali, proč se jako lidi nekoupil klávesnici od Niceboye, protože jako klávesnice od Niceboye nemá ani ten software, že si tam budete měnit tu světelnost těch RGB světílek, má to jenom v tom celku, že máš hned FN a něco ještě mášknete a vlastně mění ty barvy a jak jsem se radši lidi vybrat tuhle tu klávesnici a mě se hodně líbí, prostě tady to zaráží, to fakt hustý switch. Lidi, poprvé v životě mám mechanickou klávesnici, fakt nikdy jsem neměl. Co dobu jsem si jen koupil membránovou, protože jsem nevěděl, jak to bude fungovat, tak jsem si ji koupil teďko právě. Dneska mi přišla. A lidi, lidi možná stream, jak vidíte, jak na tom hraju. Fortnite a takhle a s bráškou tady. Jo, brácho. No. Lidi, tak já se vám loučím. Tohle video se stříhám a pak to možná vydám na YouTube. Tak jo, čau.